Rozhlédněte se okolo sebe. Zavřete oči. A představte si, jaké záhady a tajemství můžou vodňanské sklepy ukrývat. To si představil i spolek Vodňany žijou. A díky podpoře nadace OSF se rozhodl tyto prostory společně s dětmi rozzářit. A to ve stylu dětského undergroundu. Ve kterém není místo pro strach. O tom všem vám více řekne iniciátorka a organizátorka tohoto programu, Kateřina Nováková-Mašlová. Dobrý večer. Tak já jsem vás na minulé Pečakuče informovala o tom, že jsme získali peněžní prostředky na vodňanské sklepy a na programy pro veřejnost. Já jsem z toho samozřejmě měla obrovskou radost a moc jsem se na to těšila, ale postupně jsem také zjišťovala, že to zas taková sranda nebude. Oni ty sklepy totiž nejsou tak velké a čisté, jako je tento, ale ty ostatní sklepy jsou malé, špinavé, je tam tma, zima, mokro, vlhko a plíseň. Je to vlastně takový underground, ale teď v tom dělejte program pro děti. A já jsem si kladla otázku, proč to vlastně všechno pořád dělám. A zjistila jsem, že za to může můj děda a taťka, kteří mi hodně vyprávěli o starých Vodňanech. A pro mě to bylo jedno velké dobrodružství. Navíc to bylo podpořeno tím, že jsem každý večer hloubala a študovala rychlé šípy. Jako malá už jsem věděla, že v budově na náměstí se nachází věznice. Věděla jsem, že náměstí je podsklepené, ale nikdy jsem neměla možnost do těchto prostorů nahlédnout. Nikdy jsem neměla možnost zažít vodňanské dobrodružství. Ten sen jsem si ale nakonec splnila. Mám kolem sebe partu rychlých šípů, s kterými naživo prozkoumávám vodňanské tajemné prostory. Ovšem neprozkoumávám je s Mirkem ani s Jarkou samozřejmě znám normálně. Ale prozkoumávám je s vodňanskými dětmi. Tak, a jak ten program vypadá? Samozřejmě děti se nejprve rozdělí do týmu a každý tým získává dukáty do svého měšce. Plní úkoly, které se vždy týkají historie těch daných prostor, a takto ty děti prozkoumaly už, vlastně po každý prozkoumají 4 sklepy. Při té cestě ty děti musí prokázat odhodlanost, musí umět spolupracovat, orientovat se v mapách, ale také v různém textu. Já jsem chtěla, aby ta bojovka byla opravdu se vším všudy, a tak ty děti získávají nejenom dukáty, ale získávají i různé pokyny, co dál, včetně tedy klíčů od těch starých domů a starých sklepů. Je to tedy na bázi nějaké důvěry a vše je v rukou těch dětí. A jak to teda v těch sklepech vypadá? Jsou tam například různé staré věci, které reflektují tu každodennost těch lidí, kteří tam dříve bydleli, ale jsou tam i předměty, které odkazují na obchody a řemesla, které se v těch různých domech vyskytovaly. Děti také hledají obálky, kde jsou různé další údaje, indicie, a ty musí dále plnit. Ty obálky se nachází ve starých truhlách, v brašnách nebo ve starých kartotékách. Úplně nejoblíbenější částí z celých těch všech sklepů je moment, kdy děti pouze v malých skupinkách a pouze s baterkou vchází do tmavého sklepa, kde v životě nebyli, aby tam našli to, co mají. A ta skupina, která vyhraje celou tu bojovku, tak získává tajemnou schránku s tajemným vzkazem a postupuje do druhého kola, kde se utká s ostatními skupinami z těch jiných tříd. Děti například už ví, že v domě číslo popisné 1 se narodil nejenom slavný spisovatel František Herites, ale třeba i slavný nakladatel Otokar Štorch, který založil slavné nakladatelství Aventinum, který funguje dodnes. Také ví, že mezi lékárnou a dnešním papírnictvím byl obchod s hodinami a dnes je tam okno.
V domě číslo popisné 14 nebyla jenom Zuška, ale byly tam třeba masné krámy, kupecký dům, okresní soud, byla tam věznice a mělo tam dokonce i sídlo partizánská skupina Šumava 2. V domě číslo popisné 18, kde se dnes nacházíme, tak byl nejenom obecní úřad, ale také měšťanský pivovar, který fungoval do roku 1942, spořitelna, jeden čas tam byly i kasárny, kino, nebo chvilku i rybářská škola či prachatické gymnázium. Tak a jedním z posledních úkolů těch dětí je najít truhlu s dotazníkem. A jelikož je to za dukáty, tak ty děti to vyplňují velice pečlivě. A já se tak můžu dozvědět zpětně, co se dozvěděli a co je bavilo. Tady můžete vidět, že zaujalo to, že za městem byla šibenice, zaujaly je vězení, historie. Co se týče sklepů, je vidět, že každý dítě si najde svůj oblíbený sklep. Já mám velice ráda odpověď, teda který sklep se vám nejvíce líbil, všechny, protože jsou úžasné, je v nich dost historie a je každý něčím zvláštní. Samozřejmě vede i tento velký sklep. Tak a co by děti ve sklepení chtěli udělat pro turisty, kdyby měli peníze? Představovali si tady výstavu o Vodňanech, ale třeba i vinářský sklípek, pivovar, ochutnávka piva, bludiště, unikovka, osvětlení. Někteří by to nechali otevřené i non-stop. Děti následně budou psát příběhy k těm jednotlivým sklepům, který si vyberou, dostanou podklady týkající se těch majitelů a konkrétních jmen, ale ten další příběh už bude na nich. No a následně z toho příběhu udělají komiks, který zpracují výtvarně a možná uděláme nějakou i výstavu ve sklepě. Tak a co dál pro veřejnost? Vy se teď nacházíte v rámci Peča Kuči v tomto sklepení, ale těch možností je celá další řada. Říkali jsme si, že bychom mohli třeba uspořádat nějaké divadlo, které by vycházelo právě z těch příběhů, které děti napíšou a které by se mohlo odehrávat v nějakém tom sklepě. Mohla by zde být i třeba nějaká unikovka pro dospělé. Je toho hodně k přemýšlení, je to hodně podnětů. Už je to těžší všechno zrealizovat, ale elán a motivace zatím je. A jak by řekl Rychlonožka, který se s ničím nikdy necrcal, a jedem. Takže děkuji za pozornost a hezký večer.